Tak, zajímavý, že to stále nepřiřadilo toho Louise. Mám volno. Chtěl bych být spokojený. Hele, jde někam. Kam jde? Já bych chtěl, aby si pracoval ty. On nejde do práce, ty bláho. On jde zase domů. What the fuck? Hele, schválně, půjde to? Louis. Hele, a ukazuje to nezaměstnanýho. Tak teďka to ukazuje nezaměstnanýho. Wow, ono to má fakt jenom takhle malinký dosah, jako jo. No počkej, tady to ukazuje 44 metrů. Sophie, kde bydlí Sophie? Tohle je fakt příšerná mechanika. Sophie bydlí zde. Takže mi řekněte, jak když odsaď až sem to ukazuje, ale odsaď sem to neukazovalo ty lidi. To je větší. No to je tak na stejno. Možná tohle ještě dál o něco. A můžeme tam přiřadit Louise? No nemůžeme samozřejmě, Louise tam není. Ten jediný týpek, který ho tam potřebuju, tak tam není. A vítej zpět. Louise. No Martina tam můžu, ale Martina tam nechci. Mě by zajímalo, proč tam nejde Louise jako. A už tam je Louis. Alfa. Alfa je alfa. Ještě 3 prkná budeme mít kostel. A ještě 7 kamenů. 3 prkná, 7 kamenů. Nazdárek, doktore, já podobí večer přeji nazdárek uši. Vítej, není neděle. Tak, budeme někomu pomáhat. Co chce, kdo chce. Ryby. No, ryby, vzhledem k tomu, že my ještě nemáme přístup k řece, tak ryby jsou nám nedostupné, respektive jediný způsob, jakým dostat ryby, je koupit. Tady jedna ryba stojí 100. Ne, děkuji. Tak, dělejte, kmitejte lidičky. Šup. Ještě by mohli udělat jednu věc, že když udělám CTRL-U, takže to smaže i tu šipečku tady. Když vypnu UI. Protože ta šipečka tady jenom protože to mám označený. To je detail, to radši ať opraví spoustu jiných věcí než tohle. Ale je pěkný, jak je to ve svahu tady, jak je to takový nerovnoměrný hezky. Se mi líbí. Něco jsme dostavili. Jsem nic nestavil. Dům jsme dostavili. Dobře. Dřevorubec nenalezený žádné. Jasně. No, teď budeš muset, chlape, počkat. Čekáme na lesníka. Kostel. Ještě 3 šutry. Gwyneth Paltrow už nám přináší poslední 2 prkna k lesníkovi. Tak to je pohoda. Tak, lesník postaven. Kdo bude pracovat u lesníka? Martin? Ne, Martin je nějaký práce chtivej. Isabel a John, kde bydlíte? Isabel bydlí zde. Ne, John bydlí zde a... Aha, vy oba bydlíte zde. Fuck. Okay. Pojďme povolit imigraci. Pojďme povolit imigraci a pojďme udělat
Jak to mám? Obytná zóna. Zde se to upgradeuje. Snad se to tam nepostaví. Ještě dřív. To smažeme tady všechno, co nepotřebujeme. A postavíme tady novou obytnou zónu. Dva se přistěhovali, krásné. Nestaví se to. Začíná mě to nějak zlobit. Ta stavba. To asi nevadí úplně ten... Tady těžíme. Kostelík dokončen. Výborně, tak. A možná se to nestaví, protože nebyli volní stavaři. Ale byli. Splnili jsme úkol, vylepšili jsme někoho na prostýho občana, protože jsme postavili kostelík, tím jsme naplnili jejich potřeby. Tak, výborně. Jo, tady bylo dělníků naskládaných, ale doslušní pomodlit. 12 lidí účast, 13 lidí účast, 14. Hezké kázání. Hezké kázání. No, to jsem já, váš biskup. A zdar, biskupe. Ahoj. A škoda, že nemůžeme přiřadit nikoho. Dobrá. Tak, kolik máme vůbec lidíček? 26. Bude stačit pro tu naši vesnici. Tak. Teďka se nám... Hele, už se nám to tady staví. Kdo tam bydlí? Nikdo. Čeká se na dělníka. No, nikdo. On tam bydlí někdo. On tam bydlí... Loren tady bydlí. Že jo. Takže zobrazit to bydlí sem. Takže Loren by to mělo přiřadit sem. Hele, počkej, schválně. Nic. Ono to už jsme zjistili, že to ukazuje nezaměstnané. Poprvé za celou dobu mi to jednou ukázalo nezaměstnaný. A od té doby ne. Ono je to spíš bugnutý nějakým způsobem, protože teď to neukazuje nic. Podle mě to je, že tím, když přiřadíte a zase někoho odeberete, tak ono se to pak bugne a nikoho neukazuje. Loren ale bydlí hnedka naproti, takže to je fajn. Tak. Jo, přiznáš se, že ti hrobař docela chybí? A nebo ta hra, jak si bojoval za princeznu proti nemrtvým? Jo, já vím, no. Musím se k tomu zase dostat. Teď nebyl nějak úplně na natáčení jako takový... Teď jsem přežíval poslední nějaký dva, tři týdny jenom z těch záznamů ze streamů. A na natáčení sérií nebyl úplně čas. A... Snad se to zlepší. Musím si... Děláme to asi prve. A i když tady bych to teoreticky mohl zalesňovat. I když on je tady vlastně, tak nic. Tak jinak. Pst. A teď snad bych si mohl na to udělat nějaký čas, no. A mohlo by zase něco vyjít. Tak, ty mi to tady zalesní, Loren. Děkuji. Sázej stromečky. Nomdy. Nemáš tam zónu, kde se bude zalesňovat? Už mám. Představ si, v té hře není jméno Hans. Máme Hanze, máme Johna. Počkej, máme druhýho Johna, nebo to je furt tam ten John, ok. Dobrá, to je furt tam ten John. Hele, oni docela využívají ty dveře. Teďka. Zrovna v tomhle kostele. U jednoho kostela mi chodili tudyma, u jiného zase tady třeba tudyma. Teďka teda chodí tak jako z boku. Nějaký ten pathfinding tady blbne ještě. Tak, a já potřebuji teďka další velký projekt, a to je panské sídlo. Potřebuji panské sídlo, abych si navýšil
pokladnici. A to bude zase drahý. 50 prken. Kolik máme prken? Málo, co? Jsme postavili jednu velkou tu. Dobře, my máme dřevo. Hele, víte co, my to možná teďka necháme chvilku bejt. A navýšíme zase produkci. Kolik máme? 4 nezaměstnaný. 4, teďka 2 se teďka stěhují, takže budeme mít 6. Takže bych teoreticky to mohl zastavit asi. A nepotřebujeme, abych tady byl zbytečně mnogo. John, pro tebe není Hans? No jo, no. Počkej, jak dřevo vůbec nenalezeny žádné? To si děláš srandu, že já jsem tady nezadal tohle. A já jsem myslel, že jsem to tady zadal. What the f... Aha. Ha! Já myslím, že jsi to tam nakreslil. Nebo namaloval. No, tak nic. Máme mrtě bobulí. Tady máme bobule. 50 skoro. Tady máme, ve skladě máme 50. On nám to všechno prodá, ale ten obchodník. To je docela blbé. Ty bláho, kde je obchodník? Tady je obchodník. Jep, už jde. A on by nám koupil všechny bobule, vzhledem k tomu, že máme skoro plný zlaťáky, tak by nám to bylo co? Tak by nám to bylo na prd. Takže my to zastavíme obchodování. Ne, to mám zastavený, výborně. Ok, tak to je v pořádku. Nic neprodávejte. No, prkna taky ne, ale tam nemáme stejně dost prken, myslím 10 chceme nechat a tady máme 7. Okay. Proč se to zvedneme na 20, kdyby náhodou tam někdo přišel s prknama? Tak, musíme teď trošku zajistit produkci. Produkci... dřeva. To je slabá. Potřebujeme pravého německého Hanse. Pravého německého Hanse neseženeš v této vesnici. Nejsme v Německu. Pila je myslím, že plná. Pila je plná. Dřevorubci nejsou plní, ale tady nemají co kácet stejně. To by měli, ale to zatím asi necháme bejt. A tohle se potřebujeme. Přemýšlím, jestli to necháme vysadit všechno tady asi. Asi jo, asi to necháme vysadit i tady. Teď má Loren co dělat. Případně tady můžeme postavit pak dalšího dřevorubce. Tyhle ty můžeme přestěhovat pak sem. By možná šlo. To by klidně šlo a pak tam bude taková hezká tvorba dřeva. Jak jsme na tom s příjmama? Jeden. Jedno zlato za týden jsme vydělali. Jsme byli jedno zlato v plusu. Teď jsme 66 v plusu. Okay. No, a my budeme potřebovat to sídlo pána teda, asi střelbitě, protože... Protože nemáme. Můžeme dělat už mlýny a pekárny a tyhle věci, ale... to je teďka moc. Potřebujeme prvé panské sídlo. Panské sídlo vám totiž zvedne kapacitu peněz. To můžeme udělat tady. To je takový místo, hezky. Protože třeba takový... Teď nevím, jestli pekárna stojí 300 zlatáků. Takže to bychom toho moc nepostavili. Potřebujeme mlín. Farma je za 100, myslím, mlín za 2 a pekárna za 300 snad, nevím. Takže jo. Potřebujeme... Ještě tohle. Potřebujeme pokladnici. To je jedna pokladnice. Ve 105 prken, tak to je masakr. Je to víc, protože chci aby to vypadalo trošku líp.
A hlavně tam dáme další. Takže... Kolikže ona má kapacitu? Tady nepíšou. Proč tady nepíšou? Kolik vám to přidá kapacity na peníze? To je taky další záhada. K čemu je to tajemství? Počkej, dveře můžeme postavit... sem. To by asi šlo takhle. A... malou pokladnici dáme sem. Dáme to takhle, to by mělo být takhle. Tak. Bude to stát 165 prken, což je úžasný. Náklady na údržbu jsou 21, což je... wow. Ho. To zvedá náklady na údržbu, jo. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktore? Proč to stále přehrává dvakrát? To bude dobrá pokladnice. OK. Tohle má nákladu na údržbu 9. Jo? Malá pokladnice, náklady na údržbu 3. Malá pokladnice, náklady na údržbu 3. Já už nějakou dobu jsem teda... já už nějakou dobu jsem mimo školu, ale... 13. Náklady na údržbu 13 teďka. Malá pokladnice, náklady na údržbu 3. 17. OK. What? Proč? Proč? Jediný vysvětlení je, že ta hra počítá s 10 čárkama. Což jako počítá víceméně tady třeba u té nádhery. Ale... A jo, jediný jako možnost je 10 čísla, že jo? Ale... Což by k tomu jako samozřejmě odpovídalo to, že... Jo. 17, 18, nic, 19, nic, 20. No nic, uděláme malý panský sídlo, já si nemůžu dovolit víc těch. Víc zlata za kolo. Tak jsme strávili tady posledních asi 10 minut tohle blbostí, ale budíš. Ta jedna je navíc za propojení. Teď to nebylo ani propojený. Ještě to nebylo propojený. Tak jo. Máme bobulí hodně. Máme hodně bobulí. Marie, ty prodávej jako bobule hodně, jo? Protože je budeme potřebovat.
Vesničani jsou spokojení, nic nepotřebujou. Vesničani jsou spokojení, nic nepotřebujou a stejně máme spokojenost 86%. Tady máme seznam teda lidíček. Jo, ona tam prostě figuruje ta aktuální jako spokojenost či nespokojenost. To znamená, tenhle týpek už dlouho, už se chystá jako na tu, že jo, na vodu. Schválně. Tady Henry sběrač. Má volno, jde se napít přesně. To mu chybělo, takže to. Teď půjde domů. Se doplní. Tak, teď si půjde koupit jídlo. Tak. A nevím, co je to druhý. To je možná jako druhý jídlo. Chleba. Půjde zase domů. Protože má prej volno. O tom nic nevím, že by měl volno. Možná protože potřebuju oblečení. Nemají ještě oblečení, leda, ale to se tady neprojevuje, takže se tam neukazuje. Dobrá. Tak jo, Henry. Ještě si promluvíme o tom tvým volnu, jo? Henry. Budeme potřebovat prostory pak na... My můžeme teoreticky udělat prvé v oblečení a pak až se pitvat s nějakým... s nějakýma farmama a s tímhle. Farmy bych udělal tady. Tady je to docela volný, hezký a rovný, to bude jaký na prd. Ale třeba nějaký ten ovčín a kalce a krejčí a tyhle věci, to můžeme udělat klidně někde i tady, nebo tady taky dole. Tady můžeme někde udělat, tady můžeme udělat klidně, tady je prostor. Tak, odneste to dřevo. Já nikomu nechci pomáhat teďka, hlavně to je za ryby, takže všechny nula ryby si nechám pro sebe. Hele, nula, schválně jo. Máme 6 nezaměstnaných, oba odstraníme, jeden druhý a máme 8, takže to můžeme zbourat, výborně. Tak, jsme zbourali. 8 nezaměstnaných, no 8 nezaměstnaných je docela... Dobré poslat asi, kolik stojí ty? Ovčí 50. Máte za 200, za 300, ale série budov. Je drahé. Musíme počkat na tohle. A... Přemýšlím, že si tam postavím dalšího lesníka. Teda lesníka, tady ty dřevorubce teda. Asi jo, se tady postavíme. Když už hraješ druhou mapu, je mapa vždy stejná. Ne, tam máš na výběr. Kopce, údolí, tohle údolí. Předtím jsme měli řeku, nebo říční, nebo něco takového. Pak je tam hora, myslím, že... A pobřeží. Já jsem hrál zatím kopce a údolí je tohle a... Tu říční, to bylo to, co bylo na videích. To, co jsem hrál úplně poprvé na streamu, to byly kopce, myslím, že. A přiřadíme dva, Steven a Claude. Stevene, ty jsi dřevorubec? Ty nejsi dřevorubec. To je zajímavé, že to primárně nepřiřadí ty dřevorubce. Počkej, Steven, Claude. Kde bydlí Claude? Claude bydlí tady. Pierre má nové kolo. Schválně, kdo ví, z čeho je hláška, Pierre má nové kolo. To nebudete vidět. Tak, a já ale chci přiřadit ty předchozí, co tam byly. Kdo to byl? Jsou noví, ty to určitě nebyly. Claude, Steve, ne, Dominik. Kde bydlí Dominik? Tady až. Zas daleko. Já nechci přiřazovat ale tyhle, protože oni budou makat tady. Jean, Martin, Jean, Isabel, Filip. Tak, kde bydlíte? Ty bydlíš tady, tak to taky ne. Ty bydlíš tady, tak to taky ne. Ty bydlíš tady. Možná.
Ty bydlíš tady, to ne. Jean, tady, ok, tak nic. Tak to dáme Clauda a Johna. Clauda tam dáme. A John se stane dřevorubcem, ale John předpokládám půjde do tohohle. A to asi nevadí. Já chci mít 4 dřevorubce, tak to stačí. Pierre Hans, ne? No Pierre, herec, jezdí na kole, v životě krásný, mám dojem. Nebo tam jezdí ta učitelka, ale jako hláška mi se říká. Pierre má nové kolo. Jak to tam bylo ještě? Ale, super, je to z prvního dílu teda, myslím, že to je z prvního dílu, je to seriál. Ale když vám řeknu tu nejznámější hlášku z celého toho seriálu, tak to budete vidět asi hnedka. Možná. Bodré podoledne. Hádáš, to bude nějaké nějaký francouzský film? Ne, je to britský sitcom. Vaše vlastní sídlo. No, to ještě není moje, to je jenom taková jako, takový pronájem to bude spíš. takový pronájem. Teď si nepamatuju, kolik je ta malá pokladnice, já mám nějaký pocit 200 pádio. A teď úplně si nejsem jistý, jestli to ovlivňuje ta velikost té budovy. Mám pocit, že ne. Uvidíme. Tak to jsem neviděl, ale bodré podoledne jste říkali, že bylo v nějaké té knize, knihovník tam... Ne, to bodré podoledne je v... Nevím, jestli to není někde ještě jinde, ale bodré podoledne je ze seriálu Halo Halo. Tež, kolika, z 80. let myslím, že seriál. Je to britský sitcom z druhé, nebo o druhé světové válce, respektive o kavárníkovi, který se snaží přežít za okupace... O francouzském kavárníkovi, který přežívá za okupace během druhé světové války. A musí obsluhovat Němce. A musí se vypořádat s místními partizány a se spadlými nebo se ztroskotanými britskými piloty, se sexuchtivými servírkami a se svou šílenou manželkou a její ještě šílenější matkou. Super seriál, úplně jeden z nejlepších. Taková ta klasická britská komedie. Srovnatelný třeba s Hotýlkem a tak dále. Jo, já to nemám zase nastavený. Alo. Český dubbing je super. Český dubbing je super a originál je taky dobrý. Jsou tam si myslím nějaký, to jsem nějaký díl myslím občas v televizi večer viděl. Jo, dávali to dost často na dvojce. Český dubbing je super. Anglický originál je hodně dobrý. A já jsem to viděl myslím, že v obojím, jak v dubbingu, tak v originálu a jsou tam věci, které prostě se nedají úplně přeložit samozřejmě, že jo? Stejně. Ale ty joky jsou tam zachovaný, jako ty vtipy jsou dobře zachovaný. Kolik máme? Aha, 900, takže 200. 200 za každou věžičku. Ty vtipy jsou tam zachovaný, nebo jsou pozměněný samozřejmě, aby seděli jako je tomu jazyku, ale... ta angličtina má strašně hezký kouzlo, ten originál, protože oni tam mluví s různýma přízvukama. Jakože hrajou, že jeden mluví francouzsky, jeden německy, jeden anglicky a nerozumějí si. Přitom všichni mluví anglicky, že jo, ale mají různý přízvuky.
Je to super. Se musím na to zase podívat někdy. Máme teda extra produkci bobulí, abychom mohli nějaký prodat. A na 20 to prodej. Tak, a my máme kolik? 6 nezaměstnaných. To znamená, teď máme docela slušnou kapacitu peněz, jak jsme na tom s výdělkem. 33 plus 33 je nic moc. Marie vydělává, jak jen jí síly stačí, ale... Hele, obchodník jde. Bychom měli teďka vydělat. 28 bychom měli prodat, což znamená 28x... Proč to koupil všechno? What? Tak on se jednu dobu řídí podle nějakých pravidel a teď se... Aha! Kousek si pamatuju, ale když si to viděl, tak ti byli tak 4. Hele, my tady máme hnedka železo, jsem si to ani nevšim, ty kráso, to je slušný. Dobrá, jak jsme na tom? Docela to jde. Myslím, že budeme moc asi postavit naše tady nějaký ovečky a takovéhle věci. To můžeme zrušit, teď nám to tady zbytečně ne to. Takže uděláme první chov, uděláme ovčí farmu. Bychom mohli udělat zde. Ať se tam třeba vytvoří cesta. Tak. Dřevěnou pevnost musíme postavit, ale prvé teda nechám trošku našetřit nějaký ty prkna.